Čau lidi, zdravím vás do dalšího videa natáčení Call of Duty Modern Warfare 2. Jakož víte, že jsme natáčeli první epizodu a dlouho jsme nenatočili druhou epizodu. Velice se předem omlouvám, byly trochu problémy s počítačem a hlavně s mikrofonem. Máme nový mikrofon a doufám, že mě lépe uslyšíte a že se vám budete mít lepší zážitek z toho natáčení. Takže my pokračujeme teda v druhé misi. Vidíte, že jsme jde nahoře a náš úkol bude vylízt nahoru nad horu a musíme jít na tajnou základnu. Tato mise je velice docela tížná. Vidíte, že z druhý den 7 ráno. No, za mě za chvilku to bude to nejnáročnější v celé misi. Dělej. No, tak tohleto. Nevím, co to je za nějaký ty jejich bodáky speciální, ale tohleto mi dělal vždycky největší problémy. Komu jsem proč? Musíte držet i... Takže, jdeme líst nahoru, musíte povíst. Tady ta věc mi fakt opravdu nejde, chápu proč. Ty vole, ale už to dej do prdele, už to dej. Tak. Ty vole, mačkám druhou myš a nejde mi to. Musím to dát. Kouzíček, dal jsem to! Hurá! Zvládli jsme to, takže to je hlavní. Jistota, no, kapitáne, byl jsi lepší než já, to ti uznám. Ještě mám skočit, takže se čas určitě dosekám. Dobré, no, takže. Musím sprintovat a skočit, no, takže. Sprintuje, hop! Pomož mi, kapitáne, pomož mi. Jaký král. Zvrej jsem tady to, líst nějakou sračku, nebo horu ty vole. Jak nás tady nemohli hodit nějakým vrtulínkem nebo něčím. No, ty země vrtulínky ani tam nefungujou, nebo já nevím. Dobrý, Tak lidi, po dlouhé době jsme to konečně zvládli. A já doufám, že už teda konečně nějak nic se vážného nepřihodí teda. Následuju kapitána, která zachránil. Dobré, takže. Máme fajnou zbraň, takže podívám se zbraň. Takže máme tady máme kulmes se zaměřovačem. Je, dobré. A pak máme pistol s nožem. Dobré, takže. Trojku. Vlastně když si zapnete display, tak vidíte pokud všechny nepřátelé. Všeho udělal velká výhoda. Takže kapitáne to střelil do jednoho a já se do druhého. Stíhačka. Dobrý, mám ho. Už jsem mu krásně, seš kapitáne tady. Budeš klid zára. 76 kulek, no ty brio. Sados návoj. Ákačko, ty. Se nechám napak ákačku. No. Takže, jsme tady na té základně a náš úkol je hlavně je všechny pozabíjet. Hlavně ho bose zabít. Takže, kápo. Vole, ty nemente, ty si máš jít do studio. Dobrý. Pojem. Takže... A základ ty brio. Musíme se hlavně držet co nejdýl tajní. No. Nevím, bliká. Sráč. I terorista.
A je blízko, bych řekl. Je blízko, jo. Že si k němu... Let's split up. I'll use a thermal scope and provide overwatch from this ridge. Use the cover of the storm to enter the base. You'll be a ghost in this area, so the guards won't see you until you're very close. Keep an eye on your heartbeat sensor. Good luck. Nejhorší, že tady máte tu chumolenici a já skoro nic nevidím. Ještě teda, že mi dali ten displej, mi ukazuje teda okolí nějaký teroristy, jo, ale... Je taky to nápad, protože nic nevidíte a... Musíte být velice ostražitý a opatrný. Dáme se pohybují teda vzadu 2. No, ty bylo 2, 4, 5. No, tak to bude zajímavý teda. A to je tady. Tamhle je jeden. Já bych myslím, že ho jsem viděl. Je to docela náročný. Dobrý, a teď myslím, že tím se nic na radarovi nepohybuje. No, i když teda... No, já se tady schovám. Tady nebo další, tady, takže... Hlavičku pěkně. Aby už se radši, že by náhodou bych měl střelbu. Tady někde bude. Ale těch chumelici je fakt hodně vidět, že fakt nic nevidí. Radar taky je čistý, ale no je to takový lepší. Jo. Ale tam se dá si říct, ze všech dá si říct nejtěžší, no, jako nevím, můj názor, nevím, jak vy to vidíte. A tady. Dobrý, tohle jsem se ani neviděl, jsem ho pozor tady. Dobrý, ale teď auto, ajaj. Je to špatně. Já se musím někam schovat, protože buď je to náročný a stačíš mě chytaj a jako mě, no, ale já tu sám tamhle se pohyboval. A mě dost líbu. Wow, budu patrně dál. No, nabito, jo, nabito mám. Jak vám chci říct teda, že mám, kámoš mi půjčil třetí díl tady té hry, tady té hry, kde je špatný střelba čela, je to jasný, čekal jsem to. Pojď sem. Dobrý, ještě máme velký zásobník. No, brdé strany. Šipí. Tamhle jeden se schovává. No, dobrý, takže máme teda displej čistý. Tady to je docela těžší, takže musíme opatrně tam jít, protože tady jich bude nejvíce. Někdo? Ne, taká další hodně. Rychle, dobrý. Takže dáme se tady výbuštinu s mačky Fkem. Aby to mám, ne, aby to nemám, takže nabím. A radši kdyby... Ano, už vidíte, že jsem to teda všechno sejmul na jeden zásník, což je krásný. Kdybychom to nesejmuli, tak asi by po nás šli všichni a já nemám problém. Zatím dobrý, sejmuli jsme pěkně. Tamhle jich ale dostala Vigina dost jich tam je a to bude velký problém. A já i tak tamhle, že to bude až pošli na ně moc. Já to zkusím tak obít, abych nemusel jej zabíjet. Ještě jakáčkou, teď bych je upozornil na všechno. Ajaj, máme tady dva sráče. To bude, ajaj, ten stojí. Po něm.
že se neupozornil. Trošku jo. Jaj. Tak to je srášeno, má, tak to mě teda nasral teď. Ach jo, takže se omlouvám. Nápadně musím tady nabít. Tak znova, teda pokračujeme dál. Já jsem stačil pohnout myší rychle, asi je možno. Nevadí. To jsem vlastně na sebe upozornil, to byla velká chyba. Já nevím, co to bude, dobře. Roach, I'm waiting behind the hangars at the southwest corner of the runway. No je stejně, slušně se mu. Sapě, tak to musím projít. To bude stejně problém, tak nebo tak, že musím se jmout buku lidí. Tam jede auto. Tady budu vlastně načít, že to bude nenápadně opatrně. Já si musím opatrně nějak proklouznout, protože tamhle jeden. Tamhle druhý. No ještě, že chumlenici jak by mě viděli dávno už. No, stavím se, že by mě sejmuli. Správně dopadl. Roach, meet me behind the hangars at the southwest corner of the runway. Dobrý, čisto. Dobrý, kousíček, co blížíme asi z kontrolu a radar jede tady. Nebudeme tady ho rušit. Necháme ho žít, úrodný. Ježiš, sorry kámo, sorry. Kapitáne. Nevím, nečekal jsem, že to běžu na ty. Tak dveře bolí, podaří. No, teď to za chvíli bude docela zajímavý. Hezky, no teda uděláš rámusu teda. To uděláš rámusu, ještě má sejmu. Tak, kapitáne, já půjdu teda nahoru, ty si tady hlídej. Tady hlídej místnost. Fkem si to berem. No, to je docela vážný, běžnej. Na radaru na mých tam svítí, teda požehnaně moc. Jsem teda nechtěl, jak, jo, popraven, no, tak sorry kámo. Popraven, tak no. Vlastně naším úkolem je teda tisknout ruštinu. Tady je Major, ty vole, co mám dělat do píči? Asi nemám jít blíž teda, omlouvám se teda. Říkal jsem, tato mise je docela náročná, nejde k tomu střílení. Chci to myslet. Já jdu teda dál. Takže jdeme k plánu B. A střídeme, já rychle musím sejmout. Schovej se kapitáne, já se beru do linii. A tu je sejmout. A už si nás budou tankovat, no teda uvidí. Tobě, dáme se schovaj, tak s tím, jo, tak dáme, tady tam další. Tady teda tanec, tady je. To je tak, kdyby tak. Po tobě, dobré, tak to jsem chtěl vidět. Ale já nevím. Tam vychytáme tank a já ten situaci.
Já bych to zvolil a šel bych do hákačka, nevím jak vy, ale já... No, tady, bereme tu. Střelka. Jdeme na to, takže teda dodělal úkol rychle. Ježiš, už tam jo. Tady teda ještě bude tisíce. A co se uklít tam ten stráčně. Pojď, unaví to. Hotově. Tak pojďte teď, vždycky vás. Tyhle kulku a jednou kulku jsem ho strefil a zabil. A on mě zabije zadu. To fakt není možné. Doufám, že to neudělal znova. Dobrý. Jste štělek. Tak jim na AKčko. Dobrý, AKčko se zaměřovačem, krása. Já dlouho radši klidu, abych to udělal tu misi. Náročná se dobrody. Ale dáme ten strák. Já jsem nejde rychle rád. Tak pojďte, lidi straný a já se sejmu. Kdyby už. Tu mě dají šíje do prdele. Jo, ten tank určitě, snaží se, že tank. No, smůka a to jedno, počkám. Krása. Tak, blížím se konečně. Dobrý. Teďka teda... No, tak stával tu. Fakt normálně sráč. To je tak těžká, náročná. Nevím už 100krát. Bude to dělat musí. Se omlouváme, tam se docela opravdu těžká, až sami budete hrát, tak uvidíte. Aha, tady rokový systém na nabách. Můžeš. A pojďte na zem. Vás. Máme jeden běží. Nevídem. Nevím.
Dobrý, AKčko prostě nejlepší zbraň, to jsem říkal. Perfektně. No tady jich je, no má jak nasranej, tyhle, jak islamy, tady dospěl, já nevím. No, pojďte už. Pojď už, taky. Granát. Nabít. Běžíme. Konec cílem. Úplně projedem. Tak pojď. Na zemi, krása, jak to pojď. Tak pojď. Gránát. To je gránát. Jo. To je. Víš gránát a se to nevybuchne, tak víš. Až jedem. A to je nejlepší projížďka, která existuje. Bože, jedem. Dostalný stráčové nejlepší bych jim dostal přílepky, ale ne, nejde to. Tak to bude pěkně. Pojďte. Aby. Pojďte. Ještě obecný kramino, to jste také neférový. Leto. Ahoj. Krása. Mám to ještě jedno, jako něm. Další. Vybírám jeden. Taky po něm. Teď bude to nejtěžší. Čeká nás skok a my ho musíme nabušit hlavně. Zvládli. Ne do stromu, protože to bude nějaké mě. No. Brá to krásně. Potom krása. Takže my si máme za sebou. Já vám teda děkuju, že jste se na to podívali, na to video. Doufám, že se vám aspoň trochu líbilo. A omlouvám se předem za to, že jsem párkrát umřel. Ta mi se dohodla fakt náročná i pro mě. To hraju, tu jsem už dvakrát odehrál. A pokud se vám to nelíbilo, tak dejte like nebo odběr. Mějte se.